Ahoj, já jsem Ivana a jsem žena, která je hodně zvědavá. Hledám v životě souvislosti, hledám spoustu informací a pořád objevuju nové a nové věci a jsem za to strašně ráda. A taky jsem se vydala na cestu osobní asistentky, ne, ale stylistky. Protože věřím, že móda není jenom o trendech, ale o tom, jak se v tom cítíme, jak působíme sami na sebe a hlavně je to o kvalitě materiálu. Není to o kvantitě, ale o kvalitě. A s tím můžu samozřejmě pomoct. Taky se věnuju hloubkové analýzy pleti, protože to, co vidíme v zrcadle, mnohdy nesouvisí s tím, co naše pleť opravdu potřebuje. A já sama jsem se dost natrápila s akné, takže vím, jaký to je, když ti není úplně dobře ve své kůži. Takže v tomto teď taky ráda pomůžu. Taky mám ráda Itálii, samozřejmě slunce, moře, to je jasný, ale to mají kdekoliv jinde, třeba v Řecku. Ale Itálii mám ráda už od malička a líbí se mně ten italský život, ten pomalý život, ten vědomý život, že na maličkostech záleží, že na dobrým jídle taky záleží. Měli bychom si ho spíš vychutnat, než si ho dopřávat jenom tak o dovolených a tady takový. A samozřejmě je to Itálie, takže kdo by neměl rád Itálii, dej mi klidně vědět. Ale taky ráda háčkuju kabelky. Ne, háčkované není jenom pro starý lidi. Háčkuju kabelky, které jsou takové jakoby luxusnější, že do toho jako krásně zapadají. Třeba mám tady tuhle, je taková malá, takže na mobil a klíče a kartu, kolikrát máme v telefonu, takže ani to nepotřebujeme. Je úplně ideální. Já jsem zrovna na takovém krásném místě a tohle video natáčím už asi po 20. A už ho asi nebudu předělávat. A taky jsem přemýšlela o tom, že tady na tomhle mým kanále bude nejenom móda, nejenom kosmetika, ale budeme si povídat i o tématech hlavně, které nejsou úplně tak populární a moc se o nich nemluví, což je úplně škoda. A protože už jsem na začátku říkala, že jsem žena, která je hodně zvědavá a hledám spoustu souvislostí v životě, a tak mám to hodně na srdci. Takže to jsou věci, které bych chtěla s váma sdílet. A možná se to někomu líbit nebude, někomu se to líbit bude, někomu třeba pomůžu, třeba tobě pomůžu zrovna, ať jakkoliv, ať třeba témata, o kterých třeba ani nevíš, nebo o tom, že se třeba ke mně objednáš na hloubkovou analýzu pleti, nebo se objednáš na osobní stylistku a nemusí to být, že ti udělám nějaký outfity, ale můžu ti třeba poradit, co pro tvou postavu je vhodný, co není vhodný a jakou máš vůbec postavu, protože to se taky hodně řeší a ne každý trend je pro každýho. Proto jsem se i vydala touhle cestou, protože je spousta žen, kterým skoro všechno sluší a cítí se v tom dobře, což je samozřejmě úplně to nejlepší, co může být. Když se žena cítí ve svém oblečení a ve své kůži a ve svém těle úplně krásně a sebevědomě. Ale potom jsou ženy, nebo i ty, jsi třeba žena, která neví, jak to uchopit, neví si rady se svým tělem, máš pocit, že ti nic nesluší. A takže mi klidně napíš, můžeme se domluvit, já ti ráda pomůžu.
Budu velice za to ráda a samozřejmě, že i ty určitě to oceníš. Může to být jenom konzultace, jo, nemusí to být zrovna nějaká objednávka, pokud jako nepotřebuješ.